No, tady je máme zlobidla jednoho, druhýho, třetího. Teďka dělají, že se nic neděje, jo. A takhle to vypadá. Když se panička pozdě zbudí. Tak, tady máme vodutinek, krabičku, že jo? Motimo, co sem nevrať. Tady máme toaletní papír. Tady máme druhý toaletní papír, konev, dutinky. No a dutinky. A zase dutinky. A zase dutinky. Plato od vajíček. Že jo? Že jo? No, že se nestydíte. Že se nestydíte, že se ne... No pojď taky, pojď. No, to jsou oni. Ty zlobiví hafíci, kteří tady dělají bordel. No, moc... Dej to pokoj. Teďka, no pojď sem. A tamhle to je ta hodná, která nic nedělá. No, ty dutinky to si jako ale uklidíte. Uklidíš si ty dutinky. No sedni si, no teďka jako co je tohle? Co je tohle? Co to je? No, krásný, takhle to vypadá, když se psi rozhodnou kouřit. Ano, kde ty jsi byl? Kde on byl? No jo jo. No, takže asi tak nějak. A teďka dělají, že oni neudělali vůbec nic. Tamhle nám, ale my jsme vlastenci, takže nás nějaký dutinky na zahradě nerozházejí. Tak, jsem vám představila, jak to vypadá, když se psům málo věnujete. Teď bych ráda šla na záchod, takže si tady vezmu ty toaletní papíry. Trotlové. A to bylo nahoře na skříni, jo. No, takhle to vypadá. Holky tady hajaj. Černoch šel někam. Kde seš? Pojď sem, ty, zlobivej. No a teď jdu uklidit tu spoušť. Kde seš? No, takhle, tak.